Dnešní pozvání do studia Ponta Reports přijal herec Městského divadla v Mostě Jiří Kraus. ahoj. Ahoj. Jak dlouho ty už vlastně působíš v Mosteckém divadle? Vy e, si to dobře pamatuje. Já jsem nastoupil 1. 1. 2000. tak si to spočítej. Takže to je jasný, to máme 20 let. Ale divadlo před těmi 20 lety, nebo možná ještě dřív, nebyla tvoje první volba. Já jsem slyšel, že ty, když jsi byl na gymnáziu, tak si uvažoval o něčem jiným. E, já jsem uvažoval o veterině. A vlastně celý můj život se potácí mezi divadlem a zvířatama. Takže je to tak jako půl na půl. Ale živím, jako mě zakázali na gymnáziu jít na veterinu, protože jsem alergik, astmatik a že kolem zvířat je prašný prostředí, tak jsem šel do krásně čistého divadelního prostředí, kde se vůbec nepráší. Proč zrovna to hrství si vybral? Proč teda nic jiného nealergického? Uh, já nevím, ono to tak přišlo náhodou. Jako, my jsme jako do divadla celá rodina chodili furt a vlastně to vzniklo celý na Gimplu. Za mnou přišel kamarád, který divadlo dělal, aby jsme na Gimplu začali dělat divadlo. A to je zajímavé, tam šlo taky o zvířata. říkal: říká, pojď budeme dělat divadlo, vyber něco. Říkám, hm, divadlo, to je Shakespeare. Tak jsem šel do knihovny, půjčil jsem si nějaký komedie od Shakespeara a v jedný byl pes. Tak říká, tak to budeme dělat. Sehnal jsem takového velkého řeznického psa. Seškrtali jsme to na 40 minut. A hráli jsme dva kavalíry z Verony ve 40 minutách s velkým sem. A to byl vlastně můj první divadelní počin. A pak už to šlo dál, no. A pak po, cez, po čase jsme zjistili, že to byl zhluk na sebe nenavazujících výstupů. <laughs> Pokračuješ třeba tady v tom dál, tady v tom způsobu práce, že prostě improvizuješ, děláš něco, co je nějaký komedie? No, uh, ono u divadla záleží na titulu, že jo, na režisérovi, na typu hry. Někde se improvizovat dá, někde ne. Ty uh, ale hodně improvizuješ, i tam, kde se nemá. No, když to jde, tak jo, tak člověk se musí držet v určitých mantinelech, to nejde se zas dělat na tom vyšší, co chceš. Ale hrajeme třeba i představení pivo, to nehraje v divadle, ale v klubu školka a tam se poměrně dost improvizuje. Co ti tě za těch 20 let v Mostě na herectví bere? Baví tě to pořád ještě? No, já mám teď takový období, kde jako bilancuju, jako jestli jo, nebo ne. A vlastně do těch 40, do těch 35 jsem divadlem byl úplně pohlcený totálně na, na procent. Všechno jako divadlo, divadlo. A taková je trošku změna a bylo pro mě, když jsme koupili chalupu tady nedaleko a začal jsem mít ty zvířata. Když jsem si začal plnit druhý dětský sen, jeden dětský sen byl to divadlo, druhý dětský sen byl ty zvířata, ty, zvířata. Takže teď mám kolem sebe na chalupě plno zvířat a je to takový, jako že už to divadlo je takový, není ta první linie to divadlo. Jo. Tvoje manželka taky herečka, pomáhá ti se zvířatama? My to máme rozdělený, ona má rostlinnou výrobu, já mám živočišnou, takže my se navzájem doplňujeme. Moje bobky jdou do její rostliny a její přebytky jdou do mojej živočišný. Vraťme se ale ještě chvilku k tomu herectví. Oba jste herci Městského divadla v Mostě, oba hrajete i ve stejných hrách, jak třeba zkoušíte texty. Máš ty nějakou techniku, jak ty množství textů do sebe dostat, nebo třeba i spolu zkoušíte, když jste v jedné hře? Ale my to, my to máme každý úplně jinak já si to musím šrotit jak blbej, opravdu doma. A ona se to dvakrát přečte a pamatuje si to. Takže mě čím rozčiluje. Pak mi, když zkoušíme spolu, tak mi nadává, že to ještě neumím. Uh, takže se pak dohadujeme doma, co, kde, jak, proč. A samozřejmě, když je třeba další pauza, tak si doma říkáme texty. Ale každý máme svoji techniku prostě na to naučení. A jaký třeba to má, jakou máš techniku, že třeba sedíš na záchodě? Nebo šprtám, se o... šprtám se to, šprtám se to, šprtám se to, šprtám se to. A je dobrý, proto jsou divadle nápovědy. Ty nápovědy už vlastně nejsou, neplní ten účel, by, hmm. jak plnili před druhou světovou válku nebo v té meziválečné a předváleční době, když ty herci se učili texty strašně rychle a zkoušelo se třeba týden. Tak proto ta nápověda byla vepředu a prostě házela jim, hmm. naházovala jim ty texty. Dneska kor na našem velkém jevišti nemá cenu, aby nápověda někde seděla něco nám říkala. Takže je, je, ta je důležitá právě při těch zkouškách, kdy vlastně si to doma načtu ten text, Vím, které repliky jsou moje, vím, o čem jsou ty repliky, a ona vlastně jakoby předříkává A když to několikrát opakuješ na třetí zkoušce, tak sluchová paměť je výborná věc, takže díky tomu si to zapamatuju. No. Co teď zkoušíš, na co se můžou diváci mosteckého divadla těšit? No, my jsme teď doskoušeli pohádku Lotranda Zubejda, tu jsem režíroval. Teď zase bude volno, to je <laughs> samý volno letos. A No, bude sice volno, ale v srpnu, v září čeká mě a nejenom mě, skoro celý divadlo čeká jako je masakr, protože se budou zkoušet tři věci najednou a já ve dvou věcech hraji velký role. Tak nám prozradíme. Uh, komedie Host, francouzská komedie, která se rozeskoušela, měla mít premiéru v březnu, ale karanténa to přetrhla. Takže tu budeme za 14 dní, máme to rozkoušet za 14 dní, to komedie, kde jsou je to pro čtyři lidi, ale tři lidi jsou nejvyšší dvě hodiny v kuse. A, no, jak už to v komedích bývá, záměny vyměny, a Ale do toho se má začít zkoušet Králova řeč. Co budeš hrát? Já tam hraju, mám hrát toho Loukopeda. Protože výborně mluvím a. <laughs> Ne, takže, takže tam si to bude trošičku mlátit. Vedení divadla mi řeklo, že nebudu zkoušet souběžně obě věci najednou, takže se domluvím s režisérem a prostě těch prvních 14 dní budu mít v králově řeči takový volnější režim, protože se musí dotáhnout do premiéry. 4. září má premiéru host, Králová řeč má až 2. října, takže musí se doskoušet nejdřív ten host. Jirko, já když jsem ti v týdnu volal a chtěl jsem se domluvit na rozhovoru, tak si říkal, ve středu nemůžu to hraju, ve čtvrtek nemůžu to zabijem, můžu v pátek. tu středu chápu, že hraješ, ale co ten čtvrtek, že zabíš? No, prasata zabíjí. no, máme plno zvířat, no tak se ty zvířata se chovají pro to, aby se zabili, že jo? Jaký zvířata máš? E, manželka, dcera. <laughs> Myslím, takový ty na to zabíjení. <laughs> ne, mám prasata, v tuhle chvíli je tam 10 prasát, 6 ovcí, 9 kos, šest krůt a 6 hus. Zabíše je sám? Zabijím to sám. Drůbež zabijím sám. A co třeba ty ovce nebo ty prasata? A, ovce nezabijím, protože máme ve ovečky, ty nejmenší plemeno ovce, takže to by bylo jak králík, takže to nezabijím. Ty se rozprodají. Kozy nezabijím, kůzlata, ty zabijí soused, ale já to musím stáhnout a vyvrhnout. No a vidíte, a dneska byla taková moje premiéra, poprvé budu zabíjet sám prase. Za dozoru toho souseda, který mi tam jezdí zabíjet ty zvířata. Máš nějaký zvířata oblíbený? Pojmenová Všechny. váše? Všechny, ano. Máme třeba kance Miloše, měli jsme prasata Tomia a Okamuru. Ale to jsme zabili všechno, takže... Já to pojmenovávám tak jako. Vyliváš třeba na nich emoce, když je zabíjíš? Ne, máte... ne, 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 ne. Já to mám tak, že ano, to domácí zvíře je proto, aby se zabilo a snědlo. Ale je moj povinností udělat mu ten rok života co možná nejlepší. Proto moje zvířata mám pro nás takový hektar s potokem. Takže všechny moje zvířata žijou tam pohromadě. A největší problém třeba u těch prasat je, je vůbec chytit, abych je mohl hmm. zabít. Jo. Já už je chytám 14 dní. Už mi už mi vysvětlili, že prostě dřevěná paletová ohrada není to pravý, to prošli těma paletama, takže teď už tam mám týden takovou železnou ohradu, tak doufám, že neprojdou tou železnou dneska, až se budu chytat odpoledne. Jak to třeba bere tvoje manželka nebo dcera, tak jí ty zvířata, který chová, a pak je zabijete? E, Míša nechodí k popravám. Ta to potom likviduje jako na stole. Jo, v odrbe to, vyvrhne to, to už dělá ona u těch ptáků. Ale k popravám nechodí, tato vždycky obračí tam třeba jak jsme zabíjeli dvě prasata, tak ona tam stála u toho vozečku a plakala. A jsme... Ale třeba Pepina, teda naše, ta, ne, že by byla jako nadšená, budeme zabíjet něco, ale třeba chodí husí krev chytat ona. A jí, a, jí, taky ty zvířata potom. A jíme to, no, no jíme so, to Jsou, to. jsou nějaký věstěný zvířata, který by si chtěl chovat? Nebo hmyz, a... včely? Včely mám taky vlastně, vidíš to. Včely tam jsou taky. Takže i stáčíš. no, oni ty včely nejsou moje, jsou kamaráda, který si je tam dál a já se to učím a pak jsme se dohodli, že dá nějaký oddělky a uvidíme časem. A stáčet budeme letos poprvé. Takže uvidím, co tam bude. Přece jenom jsme 800 metrů nad mořem, takže uvidíme, jak ty včely tam půjdou. No, velblouda jsem si chtěl koupit, ale on je drahý. Jako opravdu? Hmm. Jak se chová takový velbloud v zimě v Čechách? Úplně normálně. Počet dvouhrby velbloudě je v Mongolsku. Nebo tam je největší výskyt těch hmm. divokých zvířat v Mongolsku a tam je teplotní výkyv v 30 stupňů třeba během jednoho dne. Takže v minus 20 teploty plus 30 není žádný problém pro, pro velblouda. Čeho by si tady v tom chovatelství chtěl dosáhnout? Nějaký třeba ferm, farmy a herectví dohromady spojit? Já bych chtěl otevřít blíkárnu. Blíkárnu. Mlíkárnu. Mlíká. Víš, jak dobře mluvím, proto budu hrát toho lokopeda. <laughs> e, mlíkárnu bych si chtěl otevřít. Koupit krávu, kozy už mám, koupit krávu a otevřít na horách mlíkárnu. Za jakým množstvím bys tak počítal, že bys měl kolik krav? Dvě krávy, deset koz. To by mě mohlo uživit. A pak bych si do divadla chodil jenom na to, co mě baví. Myslíš si, že tě ty zvířata mají rádi, nebo jaký k ní máš vztah? E, to byste museli přijet nahoru a vidět mě mezi těma zvířatama. Já si myslím, že mě mají rádi. Uh, Jirko, ty máš hodně aktivit, jak hereckých, nebo to chování těch zvířat, ty, asi to zabere hodně času, jak ty relaxuješ. Máš nějaký způsob, jak relaxovat? Uh, takhle, oni se mě ptají, proč mám ty zvířata. Jo? Protože tím, že tam nebydlíme, tak já třeba nemůžu dojít kozy. Jo? Takže máme jenom ty kuzlata, uh, něco rozprodáme, je naseno, máme tu drůbež, tu samozřejmě sníme, prasata sníme, ale nedojíme. A všichni se mě ptají, na co mám ty kozy. A já říkám, to jsou moje relaxační kozy já tam jezdím relaxovat, protože i když jsme tady v mostě, tak obden tam kvůli těm zvířatům musím jet. A člověk prostě vypadne na dvě hodiny z toho města, sednu si tam a relaxuji mezi těma zvířatama. Jak je to třeba v zimě, taky jezdíš pravidelně? Mm, taky musím, musím. Tam dokonce ještě pravidelněji, protože není voda, musím dát ceno, musím zakrmit jádrem prostě, takže přes léto, kdyby tam teďko týden nebyl, tak konkrétně u těch kosenic nestane pysu na louce, že jo? A mají tam potok. Ty kromě těch aktivit, které jsme ještě vymenovali, seš politik, seš i zastupitel. Proč jsi šel do politiky? Uh, já jsem byl oslovený zelenýma, jestli bych se ně kandidoval. Říkal jsem, oh, oh, ať je nějaká legrace. A potom to začalo být vážnější. Potom jsem byl vykříškovaný jako do čelních řád. Říkal, aha, tak už to není legrace, je do tuhýho. ale. Já si myslím, že je dobře občas. Já si myslím, že každý člověk by si to měl zkusit, aby zjistil, jaký to je, protože to není tak úplně jednoduchý. Jako být tím politikem, být tady na té komunální úrovni. Jo, není to úplně jednoduchý, představy jsou jedna věc a kličkování kompromisy mezi politickými stranami je věc druhá. Nicméně si myslím, že snad Všem těm lidem, co tam sedí v tom zastupitelstvu, jde, jde o město. Myslíš si, že jako politik ty, jako Jiří Kraus, můžeš něco změnit? Já doufám, že jo, ale nevím co. <laughs> ale jo, snad jo. Já jsem, tam něco, šel, bys... já jsem tam šel, a hlavně, co, co pro mě bylo, je, že pracuju ve společnosti, která patří městu. To je městské divadlo. A chtěl jsem být u toho. Protože vždycky, jako kdyby se něco zkracovalo nebo to, tak je kultura je vždycky první. Takže jako v uvozovkách jsem si chtěl ohlídat to moje zaměstnání, jako být, u toho, být kolem toho divadla. samozřejmě, že tam sedí zastupitelstvo i pan Hoffman, ale já jsem chtěl mít svůj názor na to. A je něco, co bys chtěl sám za sebe třeba prosadit nebo změnit, když teď tu možnost máš? Teďko... Ve spojení třeba s tou přírodou, že jo, seš zazelený, těch, máš ty těch věcí je, těch věcí je hodně. Já mám velký štěstí, že tam se mnou jsou od zelených ty dva kluci, Luděk Prošek a Honza Hrubeš, kteří jsou jakoby ostřílenější, co se týče jakoby těch politických věcí a to. Takže já jsem, já jsem tam sedím spíš jakoby za tu kulturu, no. Jirko, ty seš ale i oddávající tím, že seš zastupitel a oddávající vždycky mi přišla taková jako spíš úřednická funkce, takový decentní a mě to s tebou nějak nejde dohromady. Jak... No ono to je takový jako, on ten oddávající je takový trošičku, jako by má to trošku s tím herectvím, jo, jde před lidi, teď jim tam něco říká a měl jsem tři odávající dny, já nevím kolik to bylo svadeb, měl jsem už i diamantovou zlatou, úplně moje první svatba byla jako dost smutná, protože tam bylo vidět, že se berou čistě z administrativních důvodů, že ten pán na tom není moc dobře, takže ta první svatba nebyla zrovna tak jako veselá. Ale třeba když mého kamaráda Davida Kříže měli rodiče zlatou svatbu, tak jsme si den předtím sedli a já jsem si udělal projev podle toho, co David chtěl. No, takže není to vždycky úředničina, lidi se i nasmějou. A úřednice mi řekli, co se musím pochválit, no konečně nějaký odávající, který mu je rozumět. No a už jsme zase u toho Zase u toho mluvení. A je něco teda v mostě, co tě štve? Plno věcí mě štve, ale... Uh, Těch věcí je, ale myslím si, že je všechno běh na dlouhou tráť. Že to ne, nejsou věci, které jdou prostě takhle vypnout. Ať jde prostě o některé mostecké obyvatele, no. ať jde prostě o mosteckou architekturu, ať jde o mosteckou přírodu. Prostě myslím si, že některé věci se dějou, některé věci se dějou moc pomalu, mohly by se dít rychleji, ale dějou se. Já si myslím, že se něco děje v tom mostě a před těmi 20 lety, když jsme se sem nastěhovali, tak my jsme se vyšli tak na 2-3 na roky, když říká, že Most to je hnusný město. A musím říct, že za těch 20 let se země stal patriot a myslím si, že jsou daleko, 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 daleko horší města než je Most. A je škoda, že v očích uh, republiky, že má Most takovou nálepku, jakou má. A jestli bych chtěl něco změnit, jakoby co nejvíc, tak aby se na Most koukalo jinak. Že to není prostě to, ten panelákov, hnusnej, kde bydlej tyhlety a tám lety, ale že to je normální město jako každý jiný. Třeba most má úžasnou věc, že je nesmírně zelenej oproti jiným městům, hmm. jo. Sedneš do auta a za 10 minut seš u vody, na horách, v lese. Prostě je tady strašně moc věcí. Není tu historický náměstí, nejsou tu kavárničky s podloubíčkama, ale to je ta hrozná komunistická zůvěřilost co udělala s tím mostem

Já bych se vrátil k tomu, jak si řekl, že nechceš, aby moc vypadal jak pan Lákov, aby tam žili tyhle ty a tamhle ty lidi, protože na posledním jednání zastupitelstva byla jedna z nejproblematičtějších lokalit v Moskvě, a to Dobnerova ulice, kde je nejvíce sociálně patologických jevů a rušení nočního klidu a nepořádek v domě a výkaly ve veřejných prostorách. A byla tam varianta, kterou přednes zastupitel Nedvěd a položil návrh na řešení problému, takzvaný memorandum o spolupráci s pronajímateli bytů A zelení, včetně tebe, se zdrželi hlasování. Proč? No, protože... Co <laughs> jsi měli povídat o divadle? <laughs> no, to je teď jen tak e, protože to je taková jakoby... My jsme se v tom bavili s klukama a je to taková novinka a ono to je takový jako obojaký. Jde o to, jak se k tomu postaví ty noví obyvatele, ne, ty, ty nájemci. Jo? Jestli to, jestli k tomu přistoupí čistě, tak jak je to zamýšleno od toho města, tak aby se s těma tam ani nestalo a byli tam lidi, kteří mají, nebo který se o ty pěty budou starat. A nebo to bude uh, by tady těm lidem, těm překupníkům, město bude zajišťovat jakoby jistý servis, a přísun peněz a uh, oni začnou z toho zase zneužívat. Takže je to takový jako... A pan primátor říká, že po půl roce by se to mělo vyhodnotit, jak to bude, nebude fungovat. Myslím, že aňáci chtěli rok, ale chtěli to jako dobře, ať se to spustí a ať se to po roce vyhodnotí, jak to dopadne. Takže nebráníte se tomu? Jakoby principiálně ne, ale spíš jako by to zdržení bylo bacha, má to i druhou stranu. Jirko, co moc potřebuje? Potáž moc, co třeba divadlo potřebuje. To tady nemůžu říct, takové. <laughs> veřejně. <věřit. laughs> ne, divadlo potřebuje ale já doufám, že má uh, spoustu diváků. Uh, mám takový pocit, že za posledních 5-6 let se tak jako trošičku generačně vyměnilo publikum, jestli tomu rozumíš, co myslím, že ty 40+, plus, těm, co dorostly ty děti a ty lidi, taková ta generace divadelní, ta regionální, ten mainstream, který chodí do divadla a mám pocit, že se to trošičku obměňuje a samozřejmě, že jsou tituly, na které lidi chodí hodně, máme furt plno ale jsou taky tituly, které jsou opravdu jenom pro fančmikry, ale zase od toho je to divadlo tady to regionální, aby nabídlo od každého trošku, že? Ale tak jako divadlo by jsem chtěla, aby mělo co nejvíc plné hlediště a most, aby bylo veselý město. A proč by měli lidi chodit do Mosteckého divadla? Proč by se měli zvednout od té televize nebo od toho svého pohodlí a jít do toho divadla? No, protože v televizi jsou furt stejně jedni a ty samý herci a kolikrát nevím, co to je za seriál, protože tam jsou furt jedni a ty samý a furt se to stejně točí do kolečka a prostě Shakespeare v televizi na nově moc neuvidí, že jo? nebo prostě některé věci, některé hry, nebo který dobrý komedie, tak ať jdou do divadla a z těch svých křesel ať stanou, protože máme nějaký dobrý křesla v divadle tak jako nemusí sedět v těch svých, má nějaký dobrý křesla, takže se jim tam bude dobře sedět a hlavně divadlo je teď tady, děje se v tenhle okamžik a to prostě v té televizi neuvidí. Divadlo se může stát cokoliv, že jo. Jirko, děkuji ti za rozhovor. Mým dnešním hostem byl herec Městského divadla v Moskvě Jiří Kraus.